Úkol komunitního centra je, těch úkolů je několik. Za prvý jsme teda místo setkávání. Jsme místo pro váleční veterány, jejich rodinný příslušníky nebo kamarády, kde se můžou ty váleční veterány tady u nás setkat, můžou si tady udělat třeba narozeniny nebo se tady různý sdružení, jako třeba sdružení válečných veteránů. A za další jsme potom místo, kde nabídneme nějakou pomocnou ruku v případech, že třeba potřebuje řešit nějakou právní pomoc nebo nějakou finanční pomoc nebo potřebuje pomoc se zdravotním stavem svým. V současné době je potvrzených 16 435 válečných veteránů novodobých, kteří se požádali. Mimo to je 85 druhoválečných a z těch 16 000 je zhruba 1100 žen. 90 dnů musí strávit ten člověk, nebo voják, nebo policista, nebo civilista, ono je to různorodý, nemusí to jenom voják. Musí strávit v bojových zónách nebo ve státech s válečným stavem. Nebo 360 dnů, kde tento stav není, to znamená jako dnešní mise na Slovensku, nebo v Litvě, nebo v Lotyšsku. Československá socialistická republika se nepodílela na žádných zahraničních operacích, kromě těch pozorovatelských misích Koreji, takže my jsme navázali až pouštní bouří vlastně v roce 1990. Takže tím zahajujeme vlastně tu novodobou část veteránů. Odbor pro válečné veterány, který tady už existuje několik let, tak se soustředil zejména na druhoválečné veterány. Taky ta péče, která tam byla, odpovídala té době, byla založena i v 90. letech, kdy se tito druhováleční veteráni rehabilitovali, vraceli se jim hodnosti. V podstatě se řešily spíš takové ty základní sociální věci, které byly typické v 90. letech. Současná, ještě stále trvající původní pomoc je dost těžce přežitá. A my jsme si museli uvědomit, že novodobým válečným veteránům musíme pomoct jinak. Naše vize čerpají z několika států. Je to Polsko, kde se v roce 2016 podařilo naprosto úžasné zákonodárství ohledně válečných veteránů. Inspirujeme se tam hlavně v těch zákonech, které dávají ty benefity, hlavně tu dopravu zdarma a podobně. No a Nizozemsko a jejich takzvaný veterán institut, který má naprosto dokonale zpracovanou sociální oblast v armádě, má dokonce sociální pracovníky v armádě a řeší ty problémy už v době zárodku, což my ještě nemáme, nepokročili jsme tak daleko, ale Holandsko je nám jako velkým vzorem. Takže jsme vytvořili agenturu pro podporu válečných veteránů, která bude výkonnými rucemi vlastně toho našeho odboru, který se stává tím pádem strategickou operačním orgánem pro řízení a vyhodnocování té péče, kterou chceme nastavit. Zvolili jsme právě tu formu vojáků z povolání, aby to byli veteráni, zkušení praporčíci, rotmistři, tak aby se dostali co nejblíž k těm veteránům, aby získali tu důvěru. Naši pracovníci budou ve všech krajích, bude to zhruba 45 našich zaměstnanců, zejména vojáků. Máme v plánu si dozaměstnat další válečné veterány v jednotlivých krajích, které už nejsou ve službě. A chceme v těchto krajích zasíťovat veškeré služby tak, aby ten náš agenturní pracovník věděl, na koho se přesně má obrátit, když už ten problém nebude moc řešit napřímo. Lidi, kteří už přišli do agentury, se v tuto chvíli školí, kde se jim otevírají ta problematika v sociální oblasti, v těch jiných oblastech, které chceme řešit. A teprve příští rok začnou být tedy kontaktními pracovníky, ale stále se budou dál školit. Plánují se různé supervize, psychologická školení, komunikativní školení a tak dále. Pro mě to je výzva. Sloužím přes 20 let, mám za sebou 3 zahraniční operace na území Kosova a Afganistánu, takže bych chtěl využít prostě svých zkušeností a pomoct těm kamarádům, pokud budou mít nějakou krizovou situaci nebo prostě je potká něco nepříjemného. Hlavní gro je to, že jsme vlastně na těch krajích. A ten člověk nemusí jet, plácnu třeba z toho Hradce Králové do Prahy a řešit něco v Praze. A zároveň je i ta druhá věc, že my jako tady ty externí pracovníci jsme v dosahu pro ně. Takže když oni zavolají a je potřeba tam dojet, tak vlastně my se tam dostaneme během chvilky. Jo, ta dosažitelnost prostě bude mnohem větší a myslím si, že tím pádem i ta podpora a ten dopad pro ty veterány bude mnohem přínosnější.